Dobrý den, vítejte u posledního dílu Trebroja TV. Začneme první zprávou. V úterý jsme dostali již zlo zpět. Zadr, já tu byl dřív, jako Melkorův vyslanec. Však ale nemůžu vzít tento drahocenný artefakt. A proto se s tebou budu být až do poslední kapky krve. Dobře. Za znovu získání žezla nám král vystrojil bohatou královskou hostinu. Ahoj. Co si dáš? Buchty. Tak si dej buchtu. Večerní program s názvem Prase v žitě potvrdil, že se tu máme opravdu dobře. Než nebudete mít nikdo žádnou kancelářskou sponku v ruce. A vyhrávají 3D pucle i obrázek, podle kterého to mají složit. Prosím. Zde máte krásnou předlohu. A může jich být určitě i víc. A já si vám tohle. Stala se hrozná věc. Melkorovi služebníci v čele s Melkorem obsadili druhé největší město Týros. Avšak naši udatní bojovníci v čele s králem po urputném boji dobili město zpět. Přežil to! Ty foka! Ty blátorna! Konečně získáme poslední chlenost a to bez nepřipravení! Melkore, nabízím ti milost, když se zdáte a opustíte mé město! Já jsem král této říše, dobromyslu řečený za chvíli vítězí! Výměnou za? Výměnou za to, že tě propustí! A nezabij tě a s tebou všechny své bojovníky. Já se poradím, jo? Ne! Majdu Melkora? No tak vojáci, mluvte se mnou! To není Melkor! Tady ten! No tak kde je Melkor, hej! Melkor, utek! Zatěl! Byli jsme tak blízko! Proč jste ho nechali utek? Protože jsme ho nenechali utek! Protože jste nám nedal povel! Tady jste! Zakázal jste nám to! Tady, stovky! Ursulo!
všichni! Vyšleme posly po celé Trevory a zjistíme, kde se neporadný Melkor nachází. Teď už je pouze sám, už jenom kručte gospoda, aby jsme ho získali. Je to meč. Takže vy se dáte na sever, vy se dáte na jíž, vy se dáte na východ a zjistíme, kde se poradný Melkor věří. Ale, no to je elastik, mistr elastik. Jeden. Ještě. Na oslavu dobytí města se konal středověký bál. Přichází pivo v Plzně a s ním Lady Julča Juličáková. Přichází Přichouš Tygřík a s ním princezna Karolínka. Daneček Špitlíková a GZC nás balej. Vesnické buchty, asi takhle. Šlo to, bylo to super. Trošku bych tady nesouhlasil s kolegyní odvedle, protože ta závěrečná zvedačka se vám úplně tak nepovedla. To vybulení bylo trošku větší, než jsme zvyklí, ale mělo být, jinak... Bylo až tak, že jsem měla slzy v očích, jen nevím, jestli smíchem nebo dojetím, takže já jsem z toho vedle. Smíchem. Holky, respekt. On to loupal. Teďka pak seď v noze. Yeah.
následuje rozhovor se stopařem. Milý stopaři, ráda bych se tě zeptala na pár otázek ohledně letošního tábora. Máš čas? Ano. Super. Jak by si celý tábor zhodnotil, jaký pro tebe letos byl? No, už ze začátku připadal celkem dobrý a fajn. Pak mě trošku mrzelo, že byly pár dní takové ty turnajové hry a moc se to nestíhalo a ty mi moc nešly. Ale pak se to zase rozjelo. Příběh, hry, bylo to super. Jak se mi dařilo ve hře jednotlivců? Tak to nevím, protože já moc nejdu na hru jednotlivců. Neúčastnil ses jednotlivých her? Účastnil jsem se jednotlivých her, ale nikdy jsem prostě nešel na jednotlivce s tím, že bych vyhrál. Co tvé nejoblíbenější jídlo? Vařilo se letos? Dneska moje nejoblíbenější, jako na tomto tahoře, nejoblíbenější jídlo bylo asi kuře na paprice. Ale asi tak potom bylo hned koprovka, kterou jsem si dal 5 plavajících knedlíků. Děkuju. V závěrečném mistrovství cechu se ukázalo, který jedinec je na tom nejlépe. Ne, to se dá pít, ne? Jo, dobrý, máš ucho, nemáš? Má, už si díru? A pro vás. A pověš. Snaž se. Pojď, Mašo. Napíšu, když nenapíšu. Krásně, dva body. Tam! A nyní jedna smutná zpráva. Ve vzájemném souboji na ostří meče zahynul Melkor a s ním i náš pán král Dobromysl. Král ve své poslední vůli zanechal, že na volný trůn může usednout pouze nejstarší člen nejudatnější výpravy. Čekám na tebe, králi. Až poslední možnost dát se a odezad mi můj meč a já tě ušetřím a nechám tvůj život být. A dopadneš ty to má poslední jako kapka, velkore. Zmírit tady tím mečem na mě nemůžeš, já mám silný meč. Ale já jsem pravopatný dědic. To může říct každý. Já vyhraju, nikdo jiný nemůže být na trémolickém trůnu. Konečně, po dlouhých chvílích a jsme to dokázali a meč je zpátky tam, kde má být. A já věřím, ne, ne. Králi! Trborijský lid vystrojil svému zemřelému králi velkolepý pohřeb. Spiritus Sanctus. Prosím, mramorovou desku. Dle pergamenu, který byl dneska přečten, se dozvěděli, že jenom jeden
celé družiny, celý šestý družin, se může stát nástupcem. Že tuto píseň měl pan král velice rád. Mezi výpravami se strhnul boj o trůn na život a na smrt. Pojď. Usedl na tun nový král Tin se svou družinou ovčáčci čtveráčci. A z mladších se na prvním místě umístil tým slavný kovců. Kukem říct. Koš diplom. Gratulujeme, jde vám to. Tady máte. Na druhém místě skončila Káťa. A na první skončila Pepča. Já bych chtěla holky, všechny holky moc pochválit, protože po celý tábor se fakt hodně snažili, šlo to na nich vidět. Naučili se mnoha řemeslů, ale oceněny bohužel budou jenom tři, ale všechny byly fakt dobré. Takže vítězem této kategorie se stává adept Filip Markovič! Gratuluju, Filipe! A těsně na prvním místě skončila také adeptka Nela. Gratuluju, prosím. A i když jsme se žoldéřů a boje pro nás čím, tak přesto dokážeme pobavit kohokoliv a kdekoliv. Ladies? Jasper! Máme oni teda Aishu, pane, v nemocnici? Jo. Do takové proslávu, na podzemě Václavu, ten, kdo se k nám přiblíží, tomu náš žel ublíží. Za vítězství král nás odmění a nic se na tom nemění. A poprosím bych radost. Juhu! Jo! Radost. Bavíte se, děcka, když jsme druzí. Jo, skvělý. Pane duší, se mnou duší, nezdátelé svou smrt tuší. Odpovědí horní večí, na koleně uší si kleší. Ovčáčci, veráčci, my jsme tenhle tábor vyhráli. Vysílání naší Treboria TV. Loučí se s vámi Stopař.